Koukáme, co se schovává pod podklicemi. Donut, wafle, sýr. Lily a Andy dostali sladkosti, no a Emma plísňový sýr. Zdá se, že se jí to moc nelíbí. O, jak smrdí. Ochutnáváme. O, jak to jenom můžou lidi jíst? Fuj. A chutná to taky hrozně. Zkusím oddělit plíseň od sýru. Příšerný zápach. Ten donut je výtečný. Chceš? Ne, já ještě jednou zkusím sýr. Ne, já už víc nemůžu. Kámoši, já mám hotovo. Jo. Pojď si na to plácnout, Andy. Jsme dobrý. No a Emma prohrála. Druhé kolo a Emma má zase smůlu. Asi má dneska špatný den. Tak, čtvercová zmrzka, kulatý melon a trojúhelníková chili paprička. Jo, a hodně pálí. Rychle se potřebuju schladit. O, zmrzka, mňam. O, jak skvěle. Konečně jsem se zbavila od pecek. Teď už můžu normálně jíst. To je dobrota. Strašně pálí. Druhý kousek. Druhý kousek je stejně tak strašně jako ten první. Tak, zmrzka mi pomůže. O, už to je lepší. Ne, to se prostě nedá. Za co mě tak trestají? Hrozný. Zamrz mi mozek. To není možný, protože ty žádný mozek nemáš. No jo, ty si stěžuj. O, holky! Vždyť já vyhrál! I když zatím nemůžu dělat moc rychlé pohyby. To jo. A zase jsem prohrála. Další kolo a nová jídla. Tentokrát bude mít problém Andy. Lily má radost burgeru. A Emma z brambůrek. Nudle z čínské polívky bez polívky. Oj, na tom si vylám mu zuby. Takový šťavnatý burger. Prostě se roztéká v ústech. Oj, zdá se, že se mi zasekla čelist. Pomoc! Jo, tak to je mnohem lepší. Ty jo, co mám s tímhle dělat? A tak je to lepší? Ne, stejný. Burger, moje zlatíčko. Ještě jednu a tohle. Pojďte k mamince. A poslední. Wow, jsem šampion. Konečně, jsem šampion. Nové kolo a zatím je to vyrovnané. Dort, sušenka a cibule. Kdo je teď outsiderem, je nám asi všem jasné. Dobrota. Sušenka je prostě skvělá. Jak hrozné. A mně se tohle kolo líbí. O, mám nápad. Přidáme trochu slz a mě do úsměvu. Prostě fantastický.
Jo, kámoško, opravdu fantastické. O, co to je? Lily! Já nic nevím. Vy nic nedokážete. Ještě jeden nápad. Jak jíst cibuli a neplakat. Tak. A teď se rychle pouštíme do cibule. Jo, tak. Ještě. Ze suši nic nezbylo. Opět jsem vyhrál. Ty jo, proč jsem se teda tak snažila? No, já jsem taky dostala trošku tvýho trápení. O, teď vždycky budu šampionem. Radši se vzdávejte hned. Hurá! Chutné a zdravé. Začneme. Moje milované Oreo. Jak já vás miluju. Svěží ananas. To je super. Budu si užívat každý kousek. Mé miloučké sušenky, pojďte k mamince. Jak já vás zbožňuju. Rozevíráme. Lížeme. Jak mám jíst samotný chleba? To vůbec není dobrý. Zrychlíme. Hurá, vyhrála jsem. Tyjo, ukradla se mi můj titul. Zdá se, mi to tak nadchlo, že jsem zapomněla na rychlost. No co to je? Co se stalo? Já zapomněla, že mám alergii na ovoce. Neměla jsem tak spěchat. No ty jsi dobrá. Zapomenout na alergii. To tvoje ovoce nadělo víc škody než užitku. Další kolo. Limetky. Marshmallow. A... mrkev. A Emma není proti. Doufám, že na mrkev nemá alergii. Limetka. Kyselá jako šťovík. Ups. Jak může někomu chutnat? Až se mi z toho protáčí čelist. Chrum, chrum, chrum. Zajímavé, proč mám tak ráda mrkvičku? Možná, že jsem potomkem zajíců? Ta limetka je nekonečná. Ještě kousek. Poslední kousíček. Už jsem skoro v cíli. Musím to zajíst okamžitě sladkým. To ani nezkoušej, Lily. Annie se s nikým nedělí. Znova jsem první. Co? Jak to? Já jsem taky všechno snědla, koukej. Jenže ne úplně všechno. Měla jsi sníst i ty šlupky. Šlupky se nepočítají. Co pak to mají kamarádi pro tentokrát? Granátové jablko Lily, čokoláda Andyho a kapsička Emmy. Zdá se, že všichni jsou spokojeni. Skvělé, super kolo. To je krása. Pochoutka. Čokoláda. Čokoláda. Moje oblíbená. A jak se do něho dostat? Já prohrávám. Musím spěchat. Tak, já zrychluji. Současně. Jo, současně. Remíza. No a Lily je na posledním místě. Koukej, jak se to dělá. Granátový fresh. Tak se dá nejlépe zužitkovat. Užij si to, Lily. To je vůně. A ta chuť.
Díky, Andy. Je vidět, že jsou všichni šťastní. No a my pokračujeme. Sandwich, to je štígro. Já jsem akorát vyhladovila. Kolečko salámu, co může být lepší? Zajímá mě, jestli autor challenge ví, že nesnáším omeletu. Ale zdá se, že mám super nápad. Tak je to lepší. Co? To je med? Med? Já ho mám taky. Co se stalo? Kde jsou předchozí jídla? To je pochoutka. No dobrá, zkusíme med. I když je to hodně divný. Jo, med v plástvích, to není pro mě. Dobré kolo, kamarádi jsou nadšení. Lízátko, sushi a čokoláda, co může být lepší? Jo, bitva začíná. Super kolo. Jak skvěle. A kde mám druhou hůlku? No dobrá, dám to i s jednou. Udělám z toho lízátko. Japonci na tohle ještě nepřišli. Zdá se, že jsme se v tomto kole trefili. Kámoši zažívají maximální potěšení. O, Emo, ty jsi úplná čokoládová kočka. Musím lízat rychleji. Ne, a prohrávám. Ach jo. No, a zase jsem poslední. A konečně finální kolo. Co čeká naše kamarády? Na dezert. Marmeláda. Želé. A pizza. Wow! Je vidět, že tohle kolo je stejně tak dobré, jako to předchozí. Akorát Andymu se nelíbí forma jeho nadílky. No, začneme. Divné. A želé se vůbec kouše. Je to dobré. Zase, proč mám takové štěstí na ostré? Zase ta chili paprička. Proč zase já? Rychleji, ještě rychleji. Koušem, koušem, koušem. V tomto kole určitě vyhraju. Chtělo by to let. Lily, Emmy, můžete nespěchat. Jak to? Proč? Jak to jen dělá? No, a snažila jsem se zbytečně. Ovace opravdovému šampionu. Děkuji, děkuji, všem děkuji. A tady je naše jídlo. Super. Hele, já začnu, jo? Vání čokoláda. To je 10 z 10. Jsi šťastný, Zaku. To je jasný. Miluji čokoládu s ořechama. Ta mě nesklame. Vypadá to opravdu skvěle. To si pište, že jo? Je to prostě božské. Ořechy v puse tak pěkně křupou. Super. Zakůry nám kousek, prosím. Už nic nemám, promiňte, holky. Mary, teď ty. Dobrá. Ne, jen to ne. To je smradlavý plesnivý sýr. Tady není čím dýchat, udělej něco. Ale co mám dělat? Prostě si ho vezmi a sněz ho co nejrychleji. Mary, no tak. Zaku, ale já ho nechci. Ten sýr vypadá prostě nechutně. Já budu zvracet. Když tak to brží na svědomí. No way. Fuj, chutná to hrozně. Ale to nemůžeš. Musíš jíst všechno. Mary, promiň, donutila jsi mě k tomu. Co to děláš, Zaku? Promiň, musel jsem to udělat. Bože, je mi špatně. Jsem celá zelená. Fuj, to je nechutný. Teď se určitě udusíme.
Máš pravdu, Moniko. Už nemůžu dýchat. Je mi špatně. A já mám nápad. Stačí si na nos dát kolíček na prádlo. Tak. Vypadá to, že ten smrad se trochu ztratil. Zkusím se vrátit. Tak jinak se podívat, co jsem dostala já. Páni Pringles! Wow! Konečně nějaké dobré zprávy. Podívám se na ně a ochutnám je. Hodně štěstí, Moni. Wow, Monika dostala Pringles. Gratuluju. Vypadají perfektně. Věděla jsem, že Mikuláta jídlo nesklame. Počkejte. Ale to není kruh. Je to spíš oval. No nic. Já vím, co s tím udělat, abych situaci napravila. Teď vám ukážu, jak vypadá skutečný kruh. Nechápu, co to dělá. To hned uvidíte. Wow. Jak je to možné? Prostě mám za té ruce, Zaku. Je to krásné, že? Ani nemusíte doufat, že to ochutnáte. Všechny chipsy jsou moje. A rozhodně teďka vypadají jako skutečný kruh. To znamená, že jsou jen a jen moje. Jak křupou, super. Nebeské potěšení. Moniko, máš pravdu, je to vynikající. Tentokrát začíná Monča. Kaktus? To se není pravda. Teď píchá. Jak to mám jíst? Chudáčku, tentokrát máš smůlu. Ale nedá se nic dělat. Užij si to. No, vidíte, píchal jsem se do prstu. Jste spokojený? Co mám dělat? Jsem úplně bezradná. Počkejte. Myslím, že jsem přišla na geniální nápad. Měla bych všechny bodliny odstranit těmito maličkými nůžkami. To není špatný nápad, Moni. Jde ti to skvěle. Tak, teďka už ten kaktus nevypadá tak hrozivě. Nemyslím si, že je dobrý na chuť, ale bez bodliny je to lepší, než to bylo. Fuj, tak hrozký. Fuj. Takové jídlo mi vůbec nechutná. Je to fakt nechutný. Budu zvracet. Už to nevydržím. Promiňte, ale je to fakt humus. Moniko, pospíš si. Je nechutné se na tebe dívat. To je vše, končím. Teď ty, Zaku. Doufám, že to není kaktus. Páni, sendvič. To je ale moje překvapko. Říkala jsem vám, že jídlo ve tvaru čtverce je nejlepší. Teď se o tom sami přesvědčíte. Teď vám ukážu, jaký se opravdu pěkně. Vezmu si brindáček, abych se nezašpinil. A je čas jíst. A, zapomněla jsem ještě na jednu věc. Na příbor. Vedlečka lžíce budou stačit. A teď to nejdůležitější. Omáčka. Sandwich bez kečupu? To není ono. Dám ho tam hodně, aby to bylo opravdu šťavnaté. Já budu slintat. Zaku, můžeš jíst rychleji, prosím. Jak myslíš, Moniko? Vidíš, už jsem začal jíst. Ukázalo se, že ukrojit kousek sandviče není zase tak snadný. Jseš v pohodě? Musíš si na to vzít nůž a nelžíci. Budeš muset pomoct, Mary. Jo, myslím, že to bude rychlejší. Nebraň se tomu, Zaku. Otevři si pusu. Co jste to udělali? Chtěl jsem si vychutnat každé sousto. I když, tak to fakt bylo rychlejší. Díky. Teď ty, Mary. Tyjo, zmrzlina. To se mi snad jen zdá. To je tak lahodná. Prostě paráda. Promiň, Mary, ale ta zmrzlina má tvar kruhu. Takže ji budu jíst já. Je tak lahodná. Úžasný. Co to děláš, Moniko? Nech toho. Je to moje jídlo. A teď se z ní udělám trojúhelník. Prostě vezmu fén a tu zmrzlinu rozpustím. Páni, roztéká se materiálem toho kornoutu. Jo, Zaku, je to tak. Takový byl můj plán. Hotovo. A teďka už je fakt moje. No, jaký to je, Mary, dobrý? Jo, je to prostě božský. Nejlepší jídlo na celém světě. Lakomče, mohla jsi mi jí dát. No, dáš nám aspoň trochu, prosím. Už je pozdě. Už jsem to všechno snědla. Ale věřte mi, bylo to vynikající. Nové jídlo, paráda. Otýrím jako první. Burger. Nic lepšího se mě nemohla čekat. Konečně se můžu pěkně najíst. Ten je tak šťavnatý. Wow. Milu, když toho burgeru je hodně. Chce se mi to spolknout a sníst to celé do posledního kousku. To je tak lahodný. Fuj, Moni.
Ty jsi takový prase, když jíš. Tady je šváb. To je všechno kvůli tomu bordelu. No nic, jde mi to vlastně na ruku. Pojď sem, chlapíku. Tak tady, posaď se. Co, šváb, pomoc! Nesnáším šváby! Dej to hodně dopryč! Moniko, mohla bys po mně příště naházet jídlo? Promiň, Mary, když jedím švába, neovládám se. Tak, myslím, že na čase věnovat pozornost něčemu jinému. Třeba mému jídlu. Podívejte se na ty žvejky. A jaký mají tvar? Je to dokonalý čtverec. Je čas to ochutnat. Oboužme k ničemu. A přesná trefa do pusy. To jsem ale machr, co? Zaku, to stačí. Vypadá to uboze. Přiznejte se, jen mi závidíte. Podívejte se, co vám ukážu. Vidíte dvě žikačky? A teď je chytím do pusy. Tak. Fakt úžasný. Bravo. Ani nemám slov. A to není všechno. Pokračujeme. I ten zbytek se dochytím do pusy. Hotovo. Docela hustý, co? Hej, vy jste se nedívali. To všechno jsem dělal jen pro vás. Možná vás udiví moje mega bublina. Teď ji nafouknu. Hlavně by mi nepraskla. Nemůžu, nejde to. Musím se nadechnout a zkusit to znovu. Jen mi dejte chvilku, abych se mohl jí prozvíkat. Ale ne, já jsem jí vyplivul. Dobrá, budu dělat, co tak mělo být. Mary, pokračuj. Konečně, čekala jsme to tak dlouho. Načos, skvělý. Jaký to jsou krásné a chutné trojuhelníčky. Myslíš, bych je mohla sníst všechny najednou? Tak a je to. To bylo fakt dobrý. Škoda, že moje porce tak rychle došla. Mary, když jsi jedla, tvoje obličeje začaly vypadat jako trojuhelník. No a co? Co je na to vtipnýho? No jasně, protože to je můj tvar. Páni, pizza. To je to nejlepší kolo. A co máte vy, kamarádi? Mám balíček suchých nudlí. Upřímně, chtěl jsem něco lepšího. A já jsem dostala kousek čerstvého dortu s jahodami. Je tak krásný. Pro začátek ochutnám jahody. Podívejte, jaký mají trojuhelníkový tvar. To je paráda. Jo, je to skvělý. Monika, tě nenapadne je ochutnat. Je to moje jahoda. Je tak šťavnatá a zralá. Skvělý. No dobrá, chceš jí? Jistě. Říkala jsem ti, že je moje. Mary, neškádli nás tak. Zakoní jsem nechtěla, dej si. I když ne. Sorry, ale ty hory už došly. Fakt vtipný, Mary. Takové hry nehrajeme. A teď je čas ochutnat dortík. Je tak měkoučký. A kolik je v něm krému? Přesně tak, jak to mám ráda. Je to ještě lepší než jahody. Nemůžu přestat. Mohl bys nám dát aspoň kousek dortu. Je mi líto, ale dort taky došel. Vzpomněli jste si pozdě. Jíste si svý jídlo. A kdo je na řadě? A to jsem asi já. Úplně jsem to zapomněla. No, jsem ready. Ta pizza už za chvíli bude vychladla. Stop, dej mi to, to je moje. Vidíš, ten pátek je trojuhelníkový, což znamená, že ho musím sníst já. Zase ty, Mary, to není fér. Musím něco vymyslet. Jo, mám nápad. Kousky salámu jsou kulaté, takže jsou určitě moje. Jsou vynikající, paráda, miluju salám. A ještě jeho tolik. No, už zbývá jen poslední. Salám došel, teď je ta pizza tvoje, Mary. Můžeš si ji vzít. O, nezbyl na něj kousek salámu. Tak taková pizza vůbec nechutná, nebudu to jíst. Zdá se mi to, nebo něco narážíte. A, myslím, že jim o co jde. Asi nastal čas, abych ochutnal své nudle. Taky jsem úplně zapomněl. Zdá se, že jich je hodně. Balíček je plný. Musím to otevřít a zkontrolovat. Tak. Co? Co se stalo? Zaku, ty jsem balíček roztrhl. Kvůli tebe jsme celé v nudlích. To byla nehoda, omlouvám se, to jsem nechtěl. Zastavte to nějak. Vypadá to, jako by došlo k výbuchu v továrně na nudle. To teda jo. Nedopadlo to nejlíp. Možná mi to bude chutnat. No, je to docela dobrý. Jsem s tím spokojen. Wow! Pizza. Líbí se mi takový začátek. Dostala se mi zrné drobky. A já mám celou horu.
Nepřeháněj, Zaku. Radši si podívej sem. Wow. No a je to. Probudila se mě brutální chuť k jídlu. Zaku, dej mi nůž. Nedám ji můj. Dobrá, i bez něj to zvládnu. Pizzová roláda. Už jsi to někdy viděl? Je tak dobrá. Tak a mám to za sebou. Teď já. V mém případě se to bez nože neobejde. Akorát je úplně tupý. Ještě jsem si sebou vzal motorovku. Ty mě děsíš. Uklidni se, jenom jsem nakrájel pizzu. O, božský výtvor italských mistrů. Nemáš sobě rovných. Teď se o tom přesvědčíme. Nůž rozhodně nebudu potřebovat. Budu jíst prostě tak. Je opravdu výborná. Měli jste pravdu. Měla jsem skvělé jídlo. S takovým pupkem se nevedeš do žádných dveří. Jedna sušenka, to je nějak málo. Je to lepší než nic. Máš pravdu, alespoň jí s ním. Dalo se očekávat, že bude výborná. Miluju Oreo. Pak se ti určitě budou líbit moje vícevrstvé a barevné sušenky. Myslím, že to chce ještě mléko. Jsou sladké, musím to zapít. Dokonalá kombinace chutí. Je čas zjistit, co se skrývá v této malé krabičce. Nic tam nechrastí. Teď to zkontrolujeme. Páni, to je sušenek. A jak se tam vešli? Něco takového jsem ještě neviděla. Musím zkusit všechny najednou. Líbilo se mi to, skvělé. Nechápu, proč máš žvíkačku a já ne. Vlastně jich mám docela málo. Promiňte, tenkrát jsem měla štěstí já. To jo. Budiš, sním jednu žvíkačku. Mně se to nepovede tak rychle. O, je tak dobrá. Chci víc. Čas, bublin. Ta se povedla, letí. A co mám dělat já? Možná, že je ta žvíkačka někde schovaná? Ano, tady je. Konečně se na mě usmálo štěstí. To je úlovek. Musím to urychleně vyzkoušet. Páni, to je rychlost. Připravte se na obrovskou bublinu. Možná, že už to stačí? Klidně ti s tím pomůžu. No, a teď jsem celý od žvíkaček. Každý má jeden párek v rohlíku. To je zvláštní. To je co, hostice? No asi jo. Zkusím to jako první. Držte mi palce. Je to dobré, jen trochu suché. S vodou to bude super. Teď vy. Jo, klidně, jen ještě ta omáčka. Když není tak ostrá, dám jí tam víc. Snad jsem to nepřehnala. Ach ne, byla to chyba. Fuh, tak je to mnohem lepší. Teď ty, Zaku. Přiznám se, že jsi mi trochu vyděsila. Ale není cesty zpět. Budu tam muset přidat maximální množství omáčky. Hlavní je neshořet. Oh,
pomoc! Počkej, mám hasičák! Děkuji, Emo. Zachránila jsi mi život. S radostí. Vypadáte jako marmeládové oči. Jo, to jsou oni. Jen se podívejte, kolik jich mám. Myslíte, že mi černé oči sluší? Perfektní. A co kdybych byla pirátka? Vypadalo by to nějak takhle. Jsem pirát Emma červené oko. To vtipkování mi zvýšilo chuť k jídlu. No to je vše. Mise splněna. Pásku už můžu sundat. Je čas na moje posilnění. Ty jsi chytrolín, Zaku. Ještě aby. Přesnost a rychlost reakcí jsou moje silné stránky. A nakonec speciální trik. Aha. Povedlo se. Chytil jsem dvě oči najednou. Nejsem si jistá, že to zvládnu zopakovat, ale mám jiný plán. Rád ti s ním pomůžu. Otevřel si pusu do široka a chytej. Zaku, ale ty házíš mimo. Kde je tvoje přesnost? Nechci tě naštvat, ale něco se pokazilo. Jaké roztomilé lívanečky. Mají tak krásnou křipavou kůrku. Škoda, že to nemůžu oskusit. Emmy, nebuď naštvaná. Můžeš se dívat, jak jíme my? Začneme. Šilhačka bude dokonalým doplňkem. Nepochybuji, ale já mám něco lepšího. Čokoládovou polevu. Okay. Dobrý nápad. Neleju ti na lívanečky. Nemýlila jsem se, je to velkolepé. Možná, že ti zachutná i jiná omáčka. Co takhle, tabasko? Kde pak je můj posadní lívaneček? Rád ho sním. A to je tak ostré. Jsem celá v plamenech. Co je to? To je moje štěstí. Věděla jsem, že se i na mě usměje. Zaku, dej mi tu šlačku. Prosím, yes. S radostí. Zaku, dej mi ještě. Podle mě zneužíváš mé laskavosti. Je čas ti dát menší lekci. Zajímal by mě, co povíš pěně na holení. Díky, Zaku. Jsi opravdu jí kamarád. Humus. Je mi líto, že se ti to nelíbilo. Tik-tak. To docela ujde. Souhlasím. A 1000 tik-taků? To je ještě lepší. Zkusme to. Pravda, já mám jenom jeden. Chutné, ale bylo toho málo. Ještě, že já jich mám víc. A mám i několik druhů. Zkusím hezky všechny najednou. Dobrý nápad. A teď se hezky koukejte na mě. Posuňte se, potřebuji hodně místa. Jaké jsi té barvy? Vypadáte velmi pěkně. Sypej, sypej, Jess, pojď. Je čas to zkusit. Podívejte se, co dokážu. Tak a poslední a je to všechno. Páni, ty jsi úplný vysavač. Cool. Teď mám super svěží dek. Je
jeden marshmallow. Tak málo. A za mojí horou by ses mohla schovat. Wow. Já mám ráda, když je to tak akorát. Nemálo a nemoc. Radši to rychle sním. To osamělé marshmallow mi kazí náladu. Hlavně by ti nezničilo zuby. A nebo obličej. To nic není, jsem v pohodě. Nevypadáš na to. Vám se nepovede mě naštvat. Co to děláš, Emo? Zkouším nový způsob pojídání marshmallows. Zatím se mi to líbí. Teď ty, Suzy. Jdu do toho. Vypadáš jako Wolverine. Já mám strach. Neboj, Zaku. Tebe se nedotknu. Je to výhradně kvůli marshmallows. Pomož mi ho osmáhnout. Trocha trpělivosti. Ups, myslím, že si něco pokazilo. Hned ten oheň uhasím. Obávám se, že už to nepomůže. To je měkká žvýkačka. Škoda, že jen jedna. Tak tohle je opravdová výzva pro mé čelisti. Mám jich celou horu? Zase jich mám 10. Tak to mám ráda. Začínáme hru, dinosauru. Zaku se jako malé dítě. Se žvíkačkou se nehraje, ale jí se. Teda spíš žvíkat. A teď nafouknu bublinu. Není to špatný, ale rozhodně to není rekord. Uvidíme, jakou bublinu nafouknu já. Zaku, ty nás děsíš. Všichni zůstaňte sedět. To je útok dinosaura. Páni. Skvělý. A teď je můžu ochutnat. Doufám, že si všechny ty žvejky jdou do pusy. Sledujte a učte se. Teď vám ukážu tu největší bublinu na světě. Možná bys to mohl nechat? Musíme ho zachránit, Suzy. Mám plán. Pospej si a žvíkej žvejky. Skvělý nápad, hned to bude. Tak jo, jdeme na to. Je čas dostat zpátky Zaka na zem. Tak házej! Trefa! Jsem dobrá! Jsem celý od žvejkačky, to je nechutný! Mám špatnou zprávu. Dostali jsme sardinky! Máš pravdu, Emo. Na tom není nic dobrýho. A já jsem měla to nejmenší štěstí. Nedokážu si představit, jak to sníš. Mě děsí i jedna rybka. A co kdybych ji prostě vyhodil? To byl špatný nápad. No, ale když už to tak je, tak já se vezmu tvojí parci a ty tu mojí. Nechutný. Nerad si to měním. Ale jestli na tom trváš, pokusím se přimouřit oči a zároveň nos. Stejně to je odporný. Jo, je nechutný se na to jen dívat. A je to, zvládl jsem to. To znamená jediné, že teďka jsem nesedě já. Ne, už toho víc nesním. Ani jeden kousek. A proč jíst, když to můžeš pít? Neboj se, Suzy. Teď ti udělám rybí koktejl. Máš štěstí, že jsi měl po ruce mixér. To je strašný, nechci to pít. Budu
Budeš muset. Nádej si. No, nedáváte mi na výběr. Doufám, že to přežije. Co je to s ní? Já chci k mámě. Já ohluchnu. Hora mafinu, úžasný. Když se na to tak dívám, mám jich taky docela dost. Ne jako Susie. Jo, tentokrát mám smůlu. Pokud vám to nevadí, tak já začnu. Vlasy se ještě nedohodli. No, ale vidím, že už je pozdě. Jo, teďka už nic nezastaví. A proč jíš jenom ten krém? Protože je nejlepší. Tak když to tak je, tak si ho tam dám víc. To je hned jiná věc. Takový muffin se mi líbí. A proč to taky nenapadlo? Wow. Protože nemáš tak bohatou představivost. Lidi, je čas, abych se na to trochu protáhla. Zaku, vrať mi moje dortíky. Nebo se ti budu muset pomstít. To bylo dobrý. Co jste to udělali? Kvůli vám jsem měl šanci ani ochutnat. Máš na obličeji spoustu krému. Sněs si ho. Konečně se normálně najím. Z toho hamburgeru? Skvělý. Bingo. Závidím ti. Já mám jenom jeden. Ten je tak dobrý, že nemám slov. Páni, to je jedlík. Škoda, že tak rychle došel. Moje pochutnávání nebude tak krátký. 10 hambáčů mě zasytí. Tak, je čas na ně vlítnout. Jdu na to. Emo měla si pravdu. Jsou vynikající. Poslední sousto. Mise je splněna. Snědla si je tak rychle, že jsem z toho úplně v šoku. Uvidíme, jestli to zvládnu rychleji než ty. Vidím, že ti to chutná, Zaku. Proč se s námi nerozdělíš? To určitě. O tom se můžete nechat tak akorát zdát. Nutíš nás tomu, aby jsme se vzali po zlým. Proč je poleváte tou kolou? Nechte toho! Stop! Nechte toho, všechno vám dám. Viděli jsme, že sprcha s kolou tě hodí do normálu. Je dobrá. Mňam. Ty kyselé bonbony mě děsí. Souhlasím. I z jednoho mám strach. A kde jsou moje? Hurá! Jako ten nejodvážnější, klidně začnu. Drž se, Zaku. Bylo to strašně kyselý a zvládl jsem to. Tak doufám, že to zvládnu taky. Za chvíli mi bouchne pusa. Už to nevydržím. Neplivej to na mě, prosím tě. To byl pěkný zásah, Suzy. 10 z 10. Co to je? Nevím, ale líbí se mi to. Mám to zmáčknout nebo ne? Jasně, že zmáčknout. Co si to udělala, Emo? Wow. Nemusíte mi dát žádná kázání. Sama toho už lituju. Všichni odejděte.
teplá krusecí stehínka. Skvělý. Souhlasím, máme štěstí. No to nevím. Dobrá, lepší je něco než nic. Aspoň tohle sním. Je to dobrý. Ale chybí k tomu hranolky a kola. Mně to stačí. Chutnají božsky. Tak dost, už to nedržím. Dojez to hned. Mohla bys po mě ty kosti neházet? Omlouvám se, nechala jsem se trochu unést. To jsme si všimli. Proč se na mě tak divně díváte? Máme plán. Nešahejte na mě. Musel jsme to udělat, promiň. A nejdž tak prosím tě, tady máš stehínko. Tyjo, to je přece pálivé chili. Moni, ty máš alespoň štěstí s velikostí. Není co dělat. Tuto ohnivou směs budeme muset vypít. To je žavá výzva dneska. Dokonce se mi rozpálila i hlava. A teď já. To je strašně ostré. Honem, naléhavě, potřebuji protijet. Mléko je fajn. Teď už je to lepší. Holky, možná, že to zvládnete beze mě? Ne, ne, Lily, nepij svůj drink. Zavolejte hasiče. Aha. Neboj se, Lily, můžeme se obejít i bez nich. Děkuji. To jsou extrémní výkyvy teplot. Takové malé hubabuba, to není fér. Nůžky rozhodně potřebovat nebudu. Ale žvíkačka je i tak vynikající. A krásně se mi vejde do pusy. Už vidím, jaká obrovská kula se vyklube z mého hubabuba. Nůžky jsou velmi praktické. O, skvělé. Aha. Lily, pojď, dám ti ještě. Co se děje? Vypadá to, že skoro bouchnu. Oh my God! Bombastická žvejka. Pojď ke mně, má malička. Co? Ne, říkala jsem ke mně. Okay, here we go. A, tady jsi. Oh, no. Gotcha. Ahoj, holky. Teď kousek odšmikneme. Evidentně byl moc velký. To je lepší. Jak výborné. Moniko, kam letíš? Kolo ještě neskončilo. A co s tím máme dělat? Myslím, že už vím. Ach ano, marmeláda.
Stačí jen trochu zvětšit velikost. To je lepší. Jen se podívejte, jedlá maska na obličej. Nyní, když jsem se stala ještě krásnější, můžu se posilnit. Praktické a vynikající. Zajímalo by mě, co mám já. Něco dost těžkého. What? Nebojte se, jsem v pohodě. Oh. Tomu teda říkám velikost. Je čas si dát marmeládový koktejl. Velmi osvěžující. A tohle je na desert. Pozor, všichni se připravte. Marmeládový ohňostroj. Myslím, že si to zasloužím. To je výborné. Nemůžu se nabažit. Sbohem, dieto. What? What? No proč mám zase nejmenší porci? Wow. A já mám největší štěstí ze všech. A medu mám taky hrozně málo. Awesome. Ale je to výborné. Teď to zkusím já. Přidáme med. Jak je to sladoučké? Budu si oblizat ty prsty. Dej bacha, aby si se neukousla. Ještě zbývá tolik medu. S ním ještě do poslední kapky. Vypadá to, že jsem se asi trochu ušpinila. Minutku. Tak je to lepší? Moment. Teď vypadám úžasně. A teď se trochu posilním já. Lily, pomůžeš mi? S radostí, Moni. Otevři pusu. O, tak je to mnohem chutnější. Díky, Lily. Co pak to tu máme? Čokoládový diamant. Mám nápad. Teď se podíváme znovu. O ne, to byl špatný nápad. To je tak výborné. Teď já. Yes! Come on! Wow!
hodné. I love you. Myslím, že mi chybí nějaké šperky. Tak je to lepší. A jíst můžete kdykoliv. Myslím, že vedy máte čokolády až moc. Musíme nastolit spravedlnost. Oh, no. Kam zmizel můj diamant? Nenechám nikoho, aby mi kradl moji čokoládu. Vrať se na místo, Lily. Prostě mi ta je v ústech. O, to jsou nuggetky. A zase mám největší smůlu na porci. Myslím, že s omáčkou by to bylo ještě lepší. Měla jsem pravdu. Lahodné. Zkusíme to. Zkus to s omáčkou, Moni. S radostí. Aha. Jak chutné. Můžu ještě? Jasně, Moni, pro tebe cokoliv. Na mě žádná omáčka nezbyla? Oh. Máme dost omáčky pro všechny. Hey. Yes. Vypadá to, že se to docela přehnalo, Lily. Oh, no. What? Ale i tak je to výborné. Tam má prostě brutální apetit. Oh my God! Doufám, že i nás nesní. What? Yeah. Oh no. Hey, you. Nesnáší modrý plesnivý sýr. You. Nemůžu kolem němu dýchat. Hey, you. Oh, really? To je tak nechutné. You. S tím musím něco udělat. What? Ten sýr je tak protivný. What? Hey. Okay. Stejně ho budeme muset sníst. Fuj, jak odporné. Nechci ho jíst. What? To je nechutný. A ještě ke všemu strašně smrdí. Z toho smradu se mi točí hlava. Kousek zkusím. Prej kousek. Zdá se, že ten sýr dovedl Mary k šílenství. A stala se z ní myš.
Tady budeme potřebovat pomoc skutečného dravce. Nemůžu se dočkat, až zjistím, co je pod mojí pokličkou. Páni, sladký hasící přístroj. Musím ho okamžitě ochutnat. O, to se mi líbí. Chci víc. Je ho tak málo, já chci ještě. Asi si teď kasním celou ruku. Wow. Teď ty, Emo. Dobrá. Páni, mám to stejné. Doufám, že bude chutnat stejně báječně. Vždyť ty se nemůžeš do té pusy trefit. Máš pravdu, nejde mi to. I když stejně je to dobré. Myslím, že musíme spojit cíly. Otevři pusu. I když to není to, co si myslíš. Pěnová party začíná. Nechápu, proč jsem celá od pěny. Nemám ponětí. To je smůla. Pojďme na to společně. Wow. To jsou párky v rohlíku. Já mám modrý a ty červený. Wow. Navrhuji to rychle vyzkoušet. Wow. Začneme omáčkou. Mám ráda, když je kečupu hodně. Perfektní hot dog. Super, že toho kečupu je tolik. Sním ho taky. To je to pravé. Tak a jsem na řadě. Modrý kečup mě nezbuzuje moc důvěry. Ale nedá se nic dělat. Budu to muset zkusit. Vypadá neobvykle. Bát jsem se nemusela, je to výborné. Nečekaný. Co je to s tebou, Emo? Jsem naprosto nadšená. A úplně modrá. To je noční můra. Zdá se mi to, nebo to je záchod? Vypadá moc chutně. Něco v něm je. Musím se na to podívat poblíže. O, chápu, to je práskací prášek. Teď si mě vykoupilí zátka. Jak pěkně to práská na jazyku. Chci víc a víc. A je to druhé lízátko. Vezmu se oba. Vidím, že se ti to líbí. A jak? No, zrovna jsem se dostala do chuti a lízátku mi konec. Tak a ty se podívám, co mám já. Jo, myslela jsem si, že budu mít modrý záchod. Proč si to všechno spláchla, Mary? Že tam byl ten prášek. No, a je to prázdné. No nic, teď ten problém vyřeším. Nebo se pomstím. Zatím se zamyslím nad svým chováním, Mary. A já si obalím lízátka ve tvém. Tohle je opravdu boží. Je prostě nemožné se od toho otrhnout.